Auto, vysloužíme národu, vysloužíme na To dám na YouTube dneska. Čo? Ty máš ještě jedno kolo! Ty máš ještě jedno kolo! Počkej, to je za sebou to, jo. To je půlka. Já mám bavuňku. Tady práva, americký námořník. No námořník dokonce. Máme opět jo. Já se prašla pole, já se dám budu, že se prašla pole. Já se tak grillu. Tak pochodu, víš to, no, Dár. Počekal za mě doma. Vysloužíme národu, vysloužíme na Raz a dva, tři, tyve. To bude můj soused. Děkuji dál, a mě tam se kodal kanál. Já dáme ready. Bude nikdy zapomeň, jak tam potřebovali americký námořník. Já mám suchou krku. Tyž to je hovno, no. Dobrý, já mám suchou krku. Nemám,